Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu Dojeto. Já jsem Honza Moravec, tady se mnou Vojta Ružička. Dobrý den. A my se dneska podíváme na tu druhou pyrenejskou etapu, na tu etapu 17. ze Sangodán do Pejragu, 130 km. Epické bitvy, totální cyklistiky, viděli jsme vlastně závodní od startu do cíle, viděli jsme některé až nečekané výkony od jezdců, od kterých bychom to rozhodně nečekali. A Vojto, jak hodnotíš tady tu 17. etapu? Napověděla nám vlastně v něčem? No, asi můžeme říct, že ta pro mě je tur asi blíže k nějakému, nebo je mi jasnější, kdyby tu tur nakonec mohl vyhrát. To neznamená, že je to ještě jasné. Čeky nás ještě dvě důležité etapy, takže si myslím, že ještě můžeme počkat s nějakým vyhlášováním vítěze, od toho ještě daleko. Ale etapa to byla každopádně hodně zajímavá a myslím, že se mi docela dost líbila. Takže my jsme tady predikovali vlastně, že by se měl vytvořit velký početný únik a že by se měl vytvořit náskok na té rovině, ale ono nám to nevyšlo, tady ta predikce a tam hlavním důvodem bylo pravděpodobně to, že vlastně tam ani ty týmy na celkové pořadí vlastně UAE do dnešní etapy vstoupilo oslabené, ještě přišlo o Rafala Majku, toho klíčového pomocníka pro tady Bogačara, a to jsme si mysleli, že vlastně UAE už bude úplně za hry a tady Pogačar tam bude jezdit sám a Jumbo ho prostě převálcuje se sepem kusem s Voltem Fan Artem, Týšem Benotem, ale opak byl nakonec pravdou. Mark Hirsch, tady Pogačary vlastně v tuhle chvíli zůstávají Mark Hirsch, Mikel Bjerg a Brandon McNulty. Proti tomu Jumbo pořád jede v šesti, takže uvidíme, Jumbo se vlastně snažilo do toho úniku dostat třeba Chris Laporta, ale nakonec ten únik, ti závodníci se tam navzájem sýžděli a naháněli se, takže ten unik se vytvořil vlastně až na tom prvním stoupání na Aspenu a do čela se dostala dvojice Tybo Pino a Tybo Pino a Alexej Lucenko, takže to Tibo Pino nám nakonec udělal radost, nebo mě, že do toho šel, bohužel ono pak z toho zase vypadlo, za ním se tam vytvořila početná stíhací skupina, jenže v pelotonu vlastně nejdřív tým Jumbo, hlavně Vogue Art udávali tempo, a pak ve sjezdu z Aspenu se tam vrátil Mikkel Bjerg, který na začátku Aspenu ale už odpadl. Pak se tam teda ve sjezdu vrátil, podobně jako i někteří favoriti, kteří se dostávali do úzkých, jako Tom Pitcock nebo David Goddy, či Adam Yates, to byli ti jezdci, kteří trpěli poměrně od začátku. A na Anžikánu se tam vlastně před Anžikánem se tam vrátili. A Mikkel Bjerg nál na čelo a předvedl asi jeden z nejvíc nečekaných výkonů na Tour de France, kdy vlastně jel a... Naprosto zdecimoval tu skupinu favoritů a zdecimovali ji tak vlastně, že s Pogačarem tam zůstával McNulty a Bjerg, s Wingegardem tam byl jenom Sepkus a pak tam s ním byl Geraint Thomas a chvíli Nairo Quintana, který ale také odpadl. Pak tempo začal udávat Brendan McNulty na stoupání AZ, zbavil se Tomase, zbavil se Quintany a zůstávali tam už jenom o McNulty Pogačar Vingegaard. Pogačar to zkusil jednou, dvakrát, pak přes vrchol Azetu, ale ve sjezdu mu Jonas Vingegaard dost jasně dal najevo, že se ho tam nezbaví, takže McNulty se tam vrátil, udával to tempo a vlastně vytáhl celé to, stupení, to stoupání na Pejragut až k vrcholu, k tomu prudkému závěru, kde na posledních 800 metrech jsme viděli nejdřív nástup Pogačara, pak nástup Vingegaarda a pak vítězný spurt tady je Pogačara, takže tady Pogačar si dojel pro etapovou výhru, druhé místo Jonas Vingegaard bez mezery, takže tady Pogačar stáhl jenom 4 sekundy díky bonusu, třetí v cíli Brandon McNulty 32 vteřin, pak čtvrtý Geraint Thomas 2 minuty 07, nebo 2 minuty 7 vteřin, Pátý Alexej Lucenko, dneska hodně dobrý výkon, asi nejviditelnější výkon stany na celé Tour de France. 2.34, šestý Roman Bardet, ten po té včerejší krizi dneska zase trošičku zabral, 2.38, sedmý David gody 3.27, 8. Vlasov, 3.32, stejná staráta pak Menties a Quintana, takže to byly ti favoriti, další starátu pak zapsal napsal, napsal Enric Mas, Adam Yates, ten ztratil 8 minut 59 sekund a jeden z těch hrdinů nebo z takových těch jezdců, kterému jsme možná přáli, aby tu desítku udržel Tom Pitcock, ten dneska z toho vypadl 22 minut 6 steřin a je definitivně pryč z té nejlepší desítky tam už v tom celkem pordě je ztráta přes půl hodiny. Nicméně k těm horním pozicím, tak tady Pogačar dostal tomu svému to, co na co je zvyklý z těch posledních dvou let, že vždycky vyhrál tři etapy, tak teďka už má také třetí etapu, ale uvidíme, jestli ještě není to, není to konečná samozřejmě. Nicméně vyhrál teda třetí etapu, ale je po dnešku spokojený s, jenom s tou vítěznou etapou, protože přece jenom UAE tam najelo, převedlo jak už říkal Honza, Michal Berg životní výkon, to jsem od Mikel Berga nikdy neviděl nic takového a ani jsem to nečekal. Rád když jsem četl zprávu, že vypadl z toho Rafael Majka, tak jak jsem, jak říkal Honza, tak jsem si říkal, že je prostě hotovo, Pogačar tam bude sám, ale Mikel Berg, odpadl, vrátil se tam, serval, serval, prostě pluku favoritů a pak když si z toho vystoupil, takže myslím si, že skvělý výkon od Mikela Berga a ani McNulty nejezdil nějak super zatím na Tour de France, většinou to bylo na na Majkovi, Případně tam občas se Motel Mark Soler, ale uh, Brandon McNulty taky byl trochu za očekáváním letošní Tour de France. A zrovna dneska se seš to oba dva žil výborně, ale není to třeba poprvé Viděli jsme zase u Jamba, když vypadl Steven Kruisevich, tak tam výborně zaskakoval se kus. Myslím se samozřejmě, že to třeba tím, že si ty týmy, ty domestiky tak nějakým způsobem šetří, protože o Bjergu bychom skutečně celou Tour de France neslyšeli a teďka, když to bylo zrovna potřeba, tak převedl životní výkon. Je to možné, hlavně a Bjerg je vlastně nás překvapil tím, že je rovinář a on pak udával takové tempo. Na počasí se to svádět nedá, protože ve Francii bylo nějakých 25 stupňů, takže to nehrálo takovou roli. A Mikel Bjerg zajel prostě fantasticky. Nikdo by to do něj neřekl, byl to neskutečný výkon. Na druhou stranu je Mám takovou obavu, aby za to právě jak Běrk, tak McDonald's zítra nezaplatili v té další náročné etapě a aby zase na, netahal netahlo vlastně UAE za kratší konec provazu, protože vlastně Vojtfan z toho vystoupil brzy, Týž Benoc z vystoupil brzy, Sepkus odpadl poměrně brzy a měli pak vlastně prostor pošetřit si ty síly, zatímco Bjerg a McNulty, vlastně McNulty to vyjel celé s Pogacarem a, Fon a Wingegardem. Bjerg předvedl životní výkon, takže aby za C zítra za to nezaplatili a nebyl tam tady Pokačar sám, s Markem Hirším asi nemůžeme počítat, protože ten je tady minimální nulový a vůbec tady nemá formu a je to asi trošku škoda, možná i pro i, že nevzali někoho jiného vlastně jsem ještě nedokončil tu myšlenku, její u jejistu dnešní etapu spokojené, vyhrál etapu, na druhou stranu jsou podle mě podstatný krok dál od toho celkového triumfu tady Pogačera. No jo, já jsem vlastně vyprávil o Bjergovi s McNaltym, ale no abych tak řekl, když tady máme vlastně tady Pogačara, on zkus, zkoušel nastupovat, Trošku jsem čekal, že vypálí na Pejra ale tam nevypadal úplně dobře, nevypadal úplně čerstvě, takže Možná už mu taky docházely síly na tom posledním stoupání, takže těžko říct. A určitě nemůže panovat spokojenost v táboře UAE, protože potřebovali stáhnout aspoň nějakou, třeba aspoň půl minutu na Vingegarda, aby se to kleslo po dvě minuty. Zítra zase něco a pak zbytek dohnat v časovce. Pokud chce tady Pogačár vyhrát tu Tour de France, tak do toho bude muset jít zítra all in a zničit Vingigarda, nějak, nějak se mu to musí povést, pokud chce ještě zvítězit, protože nepředpokládám, že by na něj 2 minuty 20 sekund stáhl, v, nebo dvě a čtvrt minuty na něj stáhl v časovce. Samozřejmě pamatujeme všechny rok 2020, tu časovku nála Planš, nicméně tady je to časovka, která nemá v závěru nějaký brutální kopec a ten, ten, ten náskok je ještě větší, tam to byla tenkrát minuta mezi Pogačerem a Rogličem, teď jsou to dvě minuty nebo přes dvě minuty, takže... Vingard je taky skvělý časovkář, takže tam je klidně možné, že Vingard je schopen i porazit Pogačera v té časovce, pokud bude mít dobrý den. Takže zítra asi poslední šance a co nejvíc to limitovat pro Pogačera. E, nicméně pojďme pojďme k těm ostatním. E, Do dneska velice ty ostatní závodníci, to byl spíše ty nejlepší ze zbytku světa, protože tam dojížděli ze ztrátek více než dvou minut. E, tam nejlépe je teda Geran Thomas, který... Dlouho se držel, vlastně jako poslední se tam držel z těch, z těch favoritů s McNallytem Wingardem a s, s Pogacarem, ale nakonec krátce dva kilometry před vrcholem toho předposledního stoupání odpadl a nakonec se tam, nakonec ale i tak, dokázal se načasovat asi tempo a na Piragut vyrazil je prostě asi už úplně definitivně můžeme skoro říct ze hry o ten žlutý trikot, že prostě se nestane to, co se možná čekalo, že někteří takový fanoušci čekali, že třeba zkusí zaskočit ty dva vepředu. Nicméně na druhou stranu si dost výrazně pojistil to, to třetí místo. To pódium pro Gerenta Tomase, pokud se někde nerozbije, vypadá téměř jisté, protože má dozadu má vlastně dvouminutový polštář na, nebo tříminutový polštář dokonce na Naira Quintánu Davida Godyho a dopředu má zase tři minuty ztráty na tady je Pogačara, takže tam teďka v zemi nikoho, nemusí se o nic starat, může se to věc tempem a i pódium vlastně pro Gerainta Tomase bude v Paříži, pokud to takhle dopadne, něco, co by, do toho, co by vlastně na začátku roku nikdo neřekl a s čím by vlastně nikdo nepočítal a pro Gerainta Tomase to bude taky ohromný úspěch vlastně dokázat, že ještě nepaří do toho starého železa pojítězství naší Šízarskou, si dojet vlastně pro to pódium na Tour de France, Zatím to tak vypadá, samozřejmě může se stát ještě cokoliv, může mít taky krizi, jako měl dneska Adam se nebo Tom Pitcock, ale zatím to vypadá, že Geraint Thomas míří zatím třetím místem, což by, což by, byl fenomenální úspěch. Vlastně už tu de France vyhrál, pak byl druhý, takže teďka mu chybí to poslední místo na pojedu, takže vlastně ani by to nemusel být tolik zklamaný. Ale jak říkal Honza právě, viděl jsme dneska třeba Adama Hitz, takže Inos sice... Možná je trochu zklamaný ze ztráty Pitkoka, ze ztráty Jejce, ale vlastně myslím si, že Geran Thomas dneska zjel hodně vysoký standard a kdo nečekaně vysoký, vysoký, nebo velmi dobrý výsledek Alexej Lucenko, protože ten vlastně šel do toho, že se naskočí do úniku, ujel s Tybotem Pinotem, dlouho s ním jel sám, pak ale z té skupinu vlastně dojeli celkový favorité a Alexej Lucenko narazil od Tibota Pinota, tam byl dlouho schopen držet tempo a nakonec v závodu třeba ještě přijel Romana Bardeta a posunul se takhle do první desítky. No, těsně za první desítku. Na desítku, na desátého Mase v tuhle chvíli ztrácí 15 sekund, ale oproti Masovi a asi i oproti Adamu Jejcovi na mě dneska působil mnohem lépe, takže bych řekl, že Alexej Lucenko má zítra nárok na to skočit zase o něco výš a dostat se do té nejlepší desítky. To deváté místo pro ně je hratelné na úkor právě Jejce a Mase a Mase je pro mě takový ten favorit teďka, že vypadne z té nejlepší desítky. Je to možné, nicméně oba, jak Yates, tak Mas mohl mít prostě jeden špatný den, protože Alexej Lucenko tady předvedl víceméně první nějaký solidní výkon, zatímco ti dva nad ním, i Yates i Mas, jezdí docela, docela dobře celou Tour France a Yates měl nějakou první větší krizi, takže je možné, že se z toho dokážou oba sebrat. A také bych typoval, že Mas nevypadal úplně dobře a uvidíme teda, jak Yates se z toho dokáže sebrat. Další vysoký výkon, dobrý výkon dneska Roman Bardet, ten se hodně dobře sebral z té krize a vlastně tak jako den ode dne hodně půstu, putuje tou první desítkou, kdy vlastně byl na pódu, postupně se propracoval až na konec té první desítky, Teďka, teďka už je zase na šestém místě, takže skvělý výkon od Romana Bardeta dneska. takže to můžeme můžem pochválit i David Gory to nakonec docela zachránil, protože odpadal docela brzo, krátce po jejcovi, a nakonec to dokázal ještě limitovat. Vypadá to, že tady na Tour de France dokáže docela dobře rozvrhnout ty síly, protože viděli jsme třeba i na etapy na kódu Granan, že odpadal dost brzo, nakonec jí zjel velice dobře. Takže francouze dneska asi můžou být docela spokojeni s těmi výsledky a tak asi k té dnešní etapě možná ještě se můžeme podívat na, jak to vypadá v tom vrchářském trikotu, protože Simon Geške možná může být po dnešku trochu se obávat jak Vingarda, tak Pogačera. Rozhodně, já bych ještě teda se vrátil k té nejlepší desíce na Jirokinta, na ten zase si dneska ale sáhl, měl horší den, sáhl si asi do červených čísel, podle mě se tam snažil držet Tomase za každou cenu, protože věděl, že ho musí porazit, aby vlastně na něj třeba získal náskok v časovce a tomu zlomilo trošku ten vás, jak si říkal David Gody, Působí na mě velmi dobře na téhle Tour de France, jak si říkal, to rozražení sil jezdí jezdí velmi chytře a Roman Bardet musím smeknout za to, jak vlastně se sebral potom včerejšku, kdy vypadal naprosto zničeně a já bych dneska predikoval, že zase bude padat dolů, ale on se výborně sebral a bojuje. Bojuje velmi dobře, takže budeme sledovat oba francouze. Každopádně ten vrchařský trikot Simon Geške si dneska polepčil na, sice na 64 bodů, Jenže za ním už tam číhají Jonas Vingegaard s starém Pogačarem. Vingegaard 52, Pogačar 46. No a zítra to dojezdové stoupání, speciální bonusová prémie. No tak tam se budou brát těžké body na obisku, budou těžké body a myslím si, že Simon Geške to nakonec do té Paříže ne nedoveze a bude to někdo z dojce Pogačar Vingegaard. Samozřejmě zítra by to mohl dát zase unik, protože přeci jenom ty týmy, jak Jumbo, tak i si dost dneska hrábly, ale to jsme říkali i vlastně v té předchozí etape, pokud nás překvapil Bjerg, tak třeba nás zítra se překvapí Mark Hirschi, kdo ví. No, takže, eh, takže, ještě není úplně... Takže uvidíme, jak to vlastně zítra bude vypadat, ale vzhledem k tomu, že tady Pukačer bude muset asi riskovat, tak je možné, že bude nastupovat už na obisku. Tomu se asi dostaneme za chvíli, takže možná pomalu, jestli on to nemáš další téma, by se mohli jít rozbrat tu zítřejší etapu, protože to je poslední horská, horská etapa této to Tour de France. Pojde se nástupání Otakam. Etapa taky docela krátká, 143 km. Na trase čeká na závodníky nejprve 60 km rovina, pak výjezd na kodu, Obisk. Hodně těžké stoupání, stoupání horské kategorie, nejvyšší kategorie, 17 km, 7% v průměru, takže docela dost náročné stoupání. Pak sjest, výjezd na méně známé stoupání Cold Spandeles, to je také stoupání první kategorie, dost prudké stoupání, tam myslím si, že na to, jakož, nebo sice není moc známé, ale rozhodně není lehké. A pak výjezd na otakám asi podle mě z série, série těch prvnických etap je tohleto nejnáročnější na papíře. Na papíře určitě ani obisk nebude žádná procházka žovým sedem. Teploty dneska nebo zítra budou trošičku vyšší. Budou atakovat 30 28-30, takže i to může být faktor, ale nebudou to ty tropické 40, které tady panovaly vlastně na konci druhého týdne. Takže závodníci mají štěstí, nebudou se mořit ještě v takovém vedru. Každopádně, ta etapa 143 km velmi krátká, tři velmi náročná stoupání a velmi, velmi, prudká obisk vlastně, ta druhá polovina, ta se zlomí do velmi náročných sklonů. Koldes Pandales celou dobu velmi prudké stoupání a na závěr otakám s prudkými sklony na 11%, kde tam vlastně ten, ten, prostředek vlastně tam třeba neklesne pod 10%. Je to, bude to opravdu náročné a co čekat od zítra? Odzířka, jak se k tomu postaví těsci na, na celké pořadí. Jora Zwingelhard a Jumbo budou v defenzivní strategii. Možná budou chtít zase třeba zkusit, pokud se bude tvořit nějaký únik tak tam dostat asi chrysela Porta, možná Fan Hojdonka. Ať tam aspoň někoho mají nastřeleného ve předu. UAE tam nemá koho poslat. V tuhle chvíli Mikel Bjerg i Brendan McNulty budou muset zůstávat starým Pogačarem. O Marku Hirším jsme mluvili, pokud se nestane zázrak, tak tam pravděpodobně zítra nebude a bude to vlastně početní převaha Jamba a tady Pogačar asi bude muset přežít tu rovinu a pak, pokud se smazat dvě minuty, bude muset nastupovat daleko před cílem a nenechávat to třeba na to poslední stoupání, bude, nebo se aspoň bude muset pokusit izolovat na Sevinge a nastupovat tak dlouho, dokud ho nezlomí, takže to je za mě takový ten klíč úspěchu. Otázka, co ten únik, jestli to dojede nebo nedojede, je to 50 na 50, jako dneska. Zase budou tam chodit ti stejní závodníci, čekám tam ty jezdce zase za nejlepší desítkou, že to bude zkoušet určitě Simon Geške, bude to zkoušet podle mě. Tom Pitcock by mohl být velmi dobrý kandidát na únik, Bob Jungl, Valentán Maduas, Nelson Paulus, takže ti závodníci tam nebyli dneska možná Enrich Mas nebo i Adam Yates by to mohli zkoušet. Adam Yates to vlastně zkoušel taky dneska, už ze začátku tam nastupovat, mohl by to zkoušet, zkoušet zase zítra. Takže vlastně a ty týmy, které tady ještě nic nedokázali, tak se budou snažit dostat do toho úniku. Ale je otázka, Jumbo to asi klidně bude nechat, nechá odjet. Tam asi nehrají na ten vrcharský trikot ani pro Vinge Garden. Asi záleží, jak to pojme UAE za mě. A záleží, jestli bude mít další životní den Mikel Berg, protože jinak asi prostě Jumbo nemá, uh, UAE nemá tu sílu, aby uh, si ten únik a pokud Mikel Berg zase nepřeveze dvě stoupání, nebo McNaughty nepřeveze aspoň dvě stoupání v nějakém velice ostrém tempu a nebo očesá ty favority, tak ten únik má velice dobrou příležitost, pokud tam budou dobrý, dobří vrchaři, což asi budou a předpokládám, že pokud se vytvoří ten únik, taky záleží, jestli ten únik se zase vytvoří až na tom, na tom stoupání Cold, uh, Obisk, anebo se jim to podaří ujet už na té rovině, protože na té rovině je dost často těžké nějak se odpojit, protože tam chce hrozně moc lidí a vždycky se nějak ten u nich spojí, sjede se, takže je možné, že to zase odejde až na tom stoupání a pokud to odejde až na tom stoupání, tak ten u nich samozřejmě bude mít výraznější šance, protože na tom stoupání už by mohl rozjíždět tempo UAE nebo i Jumbo třeba by mohl udávat nějaké středně vysoké tempo, uvidíme co ostatní, ale Samozřejmě únik, jak říkal, on za 50 na 50 a teda ty typuješ teda zítra únik nebo typuješ to celkové poradí? Já asi typu dnešního vítěze tady je Pogačara, že to urve a bude, bude, nastupovat a bude útočit a dojede si to. Čekám, že ten únik vlastně zase se tam budou spát sprinteři, budou se tam spát všichni možní závodníci, takže nedávám takové šance, ale samozřejmě může se stát i opak, takže můj tip tady je Pogačar. Taky jsem zvažoval, že dám Pogačera, protože často tady dávám únik, většinou to nevejde a chtěl bych trošku aspoň navázat na, na to, na to, Giro, když jsem měl pár úspěšných typů, tady jsem ještě se netrefil ani jednou, ale tak zkusím ještě jednou to zariskovat, nechám si nějakou jistotu do časovky a zkusím dát Nikal Šulce, který dneska je velice dobře a myslím si, že zítra by tam mohl jít. Já doufal, že dáš pinota, no, tak nic, no. <laughs> to by byla velká jistota. No. <laughs> Každopádně, takhle jsme představili snad tu osmnáctou etapu, rozebrali etapu sedmnáctou. Zítra poslední horská etapa na letošní Tour de France. Asi budeme sedět všichni přilepení k obrazovkám, ani nedutat. A my sám zase zítra přihlásíme se s rozborem, budeme zase moudřejší a budeme vědět, kdo má blíž k tomu triumfu na letošní Tour de France. Takže díky za pozornost a uvidíme se zase brzy. Na viděnou. Na shledanou.